A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Roman Šebrle. Roman Šebrle, vlastně můj kolega z televize Prima, akorát on dělá zprávy, to je taky zábava, ale jiný druh. A silný slovo kolega. No a předtím desetibojař, ale velmi úspěšný. Jenom takovou krátkou rekapitulaci těch medailí bychom si udělali, jestli si to ještě pamatujete. Ještě jako opravdu? No, nechcete všechny to jsou mladí lidi, kdy vás neznají. Ten mladý, ten líp myslí, od jo? Od základní školy nebo až ne, dále. Ne, ty hlavní medaile vaše, ty životní úspěchy. No, tak mistrovství světa, mistrovství Evropy, olympiáda, zlato. No, ale to jsou všechno zlatky, že jo? Zlatý. No, přesně, vy jste tu zlatou jednu ztratil. No, olympijskou. Nevím, jestli bych to nazval, že jsem ji ztratil, ale... Tak ne, na záchodě jste ji odložil. Ano. Mě zaujalo, že na záchod chodíte s medailema. No. Jste si ji tam odložil. A vyšel jste bez ní? Vyšel jsem bez ní. A pak jste někde, jak si žádal, aby vám ji vrátili, jak to dopadlo? Pak jsem rychle se vrátil a už tam nebyla. Pak jste někde nabízel odměnu, když vám někdo vrátí nebo něco? A zatím mi někdo nevrátil. Nevrátil? Bohužel, je pryč. Zatím. A proč jste si ji bral s sebou? Tak to byl... Jste se tak o ní bál? Ne, to byl středoškolský pohár v golfu. Aha. A požádali mi, jestli bych ji nepřivez ukázat. Já jsem ji přinesl a pak, když to proběhlo, to ukázání, všechno, tak jsem si říkal, jestli si mám dát do toho bagu, nebo jestli mám tahat furt sebou a to tahání pořád sebou se ukázalo jako špatná varianta. No takhle, máte od toho pokoj, teď už ji tahat sebou nemusíte. Teď už ne, no. No. A s tím golfem do toho jste se pustil hned po té vaší desetibojařské kariéře, že jo? Mm. A jak to vypadá teď s golfem? Teď špatně, bledě. To, jo. Mm. Není na to čas, no ono, jako dostat se na nějakou tu úroveň... Tu profi, jako. Tu profi mi relativně trvalo, nebo relativně rychle. Rychle, ale pak už se udržet tam a když chce člověk něco víc, tak už musí trénovat, jako v každém sportu, nejde to, samo to nejde a bohužel není čas na to trénování. Ale vy jste fousatý, ale my víme, že to vy ve zprávách nesmíte být fousatý, protože vy jste byli nevyvážený. Ano. Vůči těm, co fousy nemají asi, nebo co. Ale vy to prý máte do toho filmu, do toho Žižky, jo? Já mám do filmu Žižky, teď už to můžu říct, ano. Jo. Je to tak. A co tam hrajete? No a to je to, co nevím, jestli můžu říct. No tak to nějak přibližně, tak asi je to nějaká mužská postava, je že to, jo? Je to překvapivě mužská postava. A bude to někdo z Žižkovy strany? Nebo... Je to ze Žižkovy strany a je to docela jako blízko jemu. Je to vlastně v podstatě docela velká role, i když je strašně malá a krátká. Takhle, velká, malá, krátká. Takže je významná malá krátka? Ne, významná tím, že je to důležitá postava. Je to blízko toho Žižky. Jo. Ale zase a co myslíte, malá že tím, vedlo že pana Jákla nebo koho k tomu obsadit tam vás? No to já nevím, vůbec netuším. No ne, tak asi tak, jak si to vysvětlujete? No tak my jsme pro něho natáčeli takový spot, když hledal toho hlavního představitele Žižku, tak takový spot na casting, kde jsem se setkal s kaskadéry a udělal jsem tam nějakou choreografii, nebo naučil jsem se choreografii a tam jsem bojoval. Jste se malinko vetřel, že jste mu ukázal už, co umíte. Ano, v podstatě ano, asi se mu to zalíbilo, protože jsme se tam dohodli, že když se tam nějaký štěk najde, takže bych si ho s dovolením jako... Čili vy jako vám to moderování nestačí, vy byste rád ještě jaksi postupil? To ne, to moderování mi stačí až, ale je to přece jenom... Taková nějaká zajímavá zkušenost. Ale moderování, ono by se mělo říkat zprávařina, nebo já nevím, jak by se to mělo říkat. Zprávařství. Já nevím, jestli je to úplně, je to spíš to moderování, protože zprávařina to bych... Ty, co to píšou. Ty, co to píšou, ty, co a my se tady podíváme na vaše začátky, jsou půvabný, aha, to je krásný. No já to miluju, tohle bude jedno z prvních. Ale to je úplně top, no. To je úplně top. A co dalšího se dozvíte v Krimi zprávách? Naši kolegové získali záběr z kamer, na kterých je zaznamenán další případ lidského hyenismu. Mladíka spícího na lavici si všiml muž.
I tohle jsou případy pro Krimi zprávy. Dobrý večer, vítáme vás u nedělních zpráv televize Prima. Dnes poprvé s Romanem Šebrlem a Gabrielou Kratochvílovou. Pojďme se podívat, co zajímavého se dnes stalo. Dobrý večer. O prázdninách rostou děti mnohem rychleji než ve školním roce. Tuto informaci potvrzují i lékaři. Kdy už se ale v takovém případě jedná o problém, zjišťovala naše redaktorka Michaela Nováková. Do zámeckého areálu dorazili tisíce návštěvníků a samozřejmě zde nemohl chybět ani velký motoristický fanda Robert Hatch. No a tak to jsou začátky, to k tomu patří. Ty byly šílený teda. Co? Jako asi patří samozřejmě, ale... Ty moje začátky byly... No a tak vy jste přišel z vrcholového sportu. Odnikuď v podstatě. To je vlastně odnikuď, nebo teda z atletického stadionu. Rovnou do jakýkoliv profese to musí být dost těžký a tohle ta ještě, že ji sleduje hodně lidí. Je to tak. Asi kdyby to začalo někde na nějakým... A četl jste už dobře, když jste tam přišel, jo? Myslel jsem si, že jo, ale ukázalo to, že se to tam musím naučit. A tam to s tím můžeme, je dobrý, jak se podíváte pozdě do toho, pak už muž a pak se takový... Ne, že bych ale to neznal. Já jsem tam měl říct, že spícího na lavičce se všiml muž a že příležitost dělá zloděj, ale já jsem mu zapomněl, jo, protože... No. A Gábina to už brala jako, že už je konec, tak už navázala. Jo. Já jsem chtěl pokračovat, no. Aha, jo. No, ne, ty začátky, ty byly opravdu jako pro mě šílený, protože stres, jsem si... Stres. A když je stres, tak vlastně mě vyletí nahoru tep. A když vyletí tep, tak se mi špatně dejchá. A když se mi špatně dejchá, tak se mi špatně mluví. Takže to je úplně ideální do zpráv. No, ty byste popsal takový základ herecký práce v podstatě. Jo, takže to... Ale to tak je a tak jako já samozřejmě proto mám pochopení, ale miluju přeřek, to je něco už, protože přeřek je vždycky autentický, to je na něm krásný. Je to není tak hraný, to je autentický a vždycky všichni dělají, že se jako nestal. A nesmíš být moc. A rektorka, nebo jak jste to tam řekl, a tak se to jenom přeletí. Já myslím, že jsem chtěl říct rekreantka. No ale tak teďko už to děláte jak dlouho, teď už jste v tom? To už čtvrtý rok, 4,5. Už dlouho, no. No tak už je to trošku rozdílné. No tak snad jo. Ne, tak jako myslím, z hlediska vašeho pocitu, no. Rozdíl to určitě je, ten začátek, jak jsem říkal, že určitě ty redaktoři nebo ty moderátoři těch zpráv začínají někde v rádiu, kde se vymluví, pak dělají reportáže a pak se posunou. Já jsem tohle všechno přeskočil, bohužel, nebo naštěstí, z jaké strany se to bere. No ale teď, tak pracoval jsem na sebe, naučil jsem se spoustu věcí přímo naživo, poučil jsem se z těch chyb, zjistil jsem, že tam je šílená spousta věcí, na které bych nikdy nepřišel a které by mi nikdo neporadil. Jo. A ještě teď v podstatě na to přicházím. Prosím vás, vy když jste dělal ten desetiboj, že jo, což je pro mě do dneška nepochopitelná disciplína, protože dělat 10 druhů najednou. Ale tak z hlediska třeba organismu, tak ono je to možná lepší, než dělat jenom jeden sport, ne? Že to je rovnoměrnější pro to tělo, nebo jak se vám chátrá? Jako? Asi, mě se chátrá dobře, naštěstí. Ale já si asi, čím jsem v tom sportu díl, nebo jsem se pohyboval, nebo i pohybuju, tak zjišťuju, že ono samozřejmě, když trénujete hodně, tak něco vám to veme, ale jako z toho zdraví nebo podobně, ale víc je to daný. Mm-hmm. Že přeci jenom ten desetiboj je možná takový komplexnější, že to není třeba jenom házení na jednu stranu. Nebo jednou rukou něco. Což vlastně taky je, ale my jsme házeli i na druhou v tréninku. Nicméně je toho, tím, že toho je hodně, tak člověk musí daleko víc trénovat, daleko díl. A rozprostřed se to vlastně do většího množství. Ano, takže ten trénink je objemnější a stejně jakoby relativně držím. Vydržím, jako. Že jsem se ještě nerozsypal. Ne, to že já nemyslel. Že mě nebojí záda, že nemám kolena, jo, achilovky. Jo, že některý lidi to mají třeba po tom vrcholovým sportu. Vždycky končí nějaká 20-letá sportovkyně a říkají, že teď bude na ohromnou rehabilitaci, protože a teď vyjmenujou, co jí všechno je, že jo, nebo jemu. Ale tak u toho desetiboje jsem si říkal, to by podle téhle teorie ten člověk musel být skoro mrtvý a on je to možná obrácený. Asi to je u každého člověka daný. A vy se teda cítíte dobře? Já se cítím dobře. A jo, to jsem viděl, protože jsem viděl ty fotky z nějaký té pitky, jak jste se tam objímal s tou. Tam jste vypadal, že se cítíte výborně, jako. No, co doma říkali? Tak ono po třech let... Chcete napít asi, jo? Já bych si zdovolím. A ona zrovna není voda. No, tohle jsou hnusné otázky na napití. Já se napiju, děkuji.
si dejte. To víte, člověk se rád zeptá, ono, že jo, takhle. Ono se člověk směje a ono to k smíchu není, že jo? No, není. Tak já jsem se taky neptal s nějakým posměchem a jsem si říkal po těch legráckách teď něco vážného. Já viděl teda jenom fotky, ono video z toho není naštěstí, že jo? No. To je taky výhoda té doby, že dneska je hned člověk na fotce, že jo? Všude. Hnedka vás vyfotí. Ale tam to vypadalo, že jste jako plnej síly teda. No, po 3 litrech vína to asi. Vy dokážete vypít 3 litry, jo? No, bohužel jo, a teď už to jako radši omezím. Ne, to je jasný, teď už to všechno. Radši už nepiju. Ne, to je konec. Pro vůbec. Tady. Byl jednotlivý výpadek, to jsem si říkal, co s tím, ale stejně mě to zaujalo, tak je to taková nepříjemnost, že jo, protože večírek, všechno dobrý, ráno se člověk probudí a kouká, ne? Kouká jak puk, no. A teď, kde se to objevil? Na webu nebo někde, ne? Na webu. Na webu. To si je strašný, co? Co pak vy, když to objevíte, tak vám to je aspoň povědomí z toho večera, že jo? No každopádně to nepříjemný muselo být. Nepříjemný, no. A co to jako, nebo? Jste tančivý, jste takový tančivý, ne? A vy jste tančivý, že jo? Tančil, až jsem... Ale vy jste tančivý, že jo? Takový. Já jsem tančivý. Jo. A co to, jako, že jste takhle? A zbavíte pohyb, asi jako? Od rodičů to mám, že taky tancovali. Tohle byla nějaká slavnost primy, nebo co? Ne? To byla, bohužel, slavnost primy. A proč říkáte to bohužel? No, tak... no, protože mě to mrzí, že jo? No, tak jako... Na ty zprávy to dopad nemělo nějak, jako? No, jestli se mi to čte hůř, myslíte? No, nebo tak, že jste byl takový rozhozený trošku třeba? Tak rozhozený každopádně člověk je, no a v těch zprávách asi musí být pak 100% soustředěný a profesionální, no. No to by už dneska jste, vy už jste dneska vyškolený profesionál, že jo. A jsou nějaký zprávy, které vás nebavějí? Asi bych neřekl, že mě nebavějí, ale spíš někdy ty zprávy jsou lepší, někdy jsou horší. A někdy se čtou líp, někdy hůř samozřejmě, ale někdy i se nedají změnit, že tam jsou holá fakta. No nevím, a nedá se to úplně tak, jako že bych si to upravil tak, jak bych opravdu chtěl. Ale vy byste mohl výrazem jí úplně znehodnotit tu zprávu. A nebo naopak posílit. To asi jo. A vy musíte mít takový ten neutrální mrtvolný výraz. Ty emoce by tam neměly být. Samozřejmě, když se stane nějaký neštěstí, tak samozřejmě těm emocím se člověk neubrání, že jo? No tak to jo, tam, to tam musí dát, no. Nebo naopak, když se stane něco pěknýho, když má něco o zvířátkách, tak jako... A oni vám tam dávají docela pěkný ty partnerky, ne? To je pravda, ale tak tam musí být. No a mění vám je, ne? Dokoliv už je tam delší dobu, tak oni vám dají novou. No. Jo. A teď máte nějakou funglovku zase, ne? Teď mám 6 měsíců novou partnerku. A dobrá, jo. Já myslím, že obě byly dobrý. Jo. No ne, můžete říct, třeba tahle mi nesedí? To asi ne. No já netuším, asi... Nebo ona, že by řekla, že ví. Tak ono by to asi nebylo úplně ideální, kdybychom si neseděli, protože přeci jenom je to taková týmová práce. Nebo to, jak si představujete, co to je si sednout, no? No, ať už já nevím, vedle sebe, jak člověk, jak ty dva lidi vypadají. Já nevím, třeba bych vypadal starší vedle ní, nebo já nevím, ona byla mladší, jo? Jo. Asi těžko, že, ale starší bych mohl. Tak to je jedna věc. Druhá věc asi i jak na sebe reagujeme, jak prostě při té čtení těch zpráv, které máme společné, nebo i jaký máme hlasy, tak jako nevím, jak by se mi zpracovalo s holkou nebo ženskou, s kterou bych si úplně nerozuměl. Protože přeci jenom tam jste od těch 3 hodin, i když si každý pracuje na té své zprávě, tak spoustu jich máme společných a tam přeci jenom i chceme nějakou tu interakci, tak... No jo, to tam musí být, že jo, ta interakce. Je pěkná, no. Ale jsou tam to oslovování vždycky Romane a Aleno. No, je to takový jako familiární. Jo, je to... To je takový světový trend, že jo. No ale tak na druhou stranu je pravda, že na to, odkud jste přišel z toho světa sportu, to je docela počin. No, jako překvapilo mě to, když mi to samozřejmě nabídli. Co bych... No tak, že vám to nabídli jedna věc, ale že jste to zvládnul. Že jsem to, tak jako musel jsem makat, no. Roman Šebrle!